přidá Jarda Lorenz další historický úspěch pro český bowling. Finále proti Australanovi za chvíli začíná, tak jdeme dovnitř a jdeme to zjistit. Těsně po finále jsem trošku zklamaný, přece jen prohrál jsem, ale celkově si myslím, že to je super úspěch v tom finále. Z začátku jsme hráli oba skvěle, mě pak trošku odešla reakce koule, takže mi tam zůstávaly jednotlivý kuželky z dobrých hodů, což se bohužel občas stává. On hrál výborně a už jsem to pak prostě neměl šanci dohnat. Ale teď mám stříbrnou medaili a je to skvělý pocit. Bowling pro mě znamená vlastně úplně všechno. Hraju ho už 17 let, mám tam kamarády, cestuju díky němu po světě, snažím se zlepšovat, reprezentovat Česko, takže bowling pro mě znamená úplně všechno. Chtěl bych poděkovat všem za podporu, všem, co mi drželi palce, co mi pomohli, moc si toho vážím.